Vítám vás u nás v ateliéru. Jmenuji se Radka Kudrnová a před 14 lety jsem založila e-shop šatysukně.cz. Chtěla jsem šít oblečení, které je originální a zároveň, aby se v něm ženy cítily pohodlně, sebevědomně a podtrhly svoji ženskost. Začínáme od návrhu střihu, přes výběr materiálu a vzoru. Modely šijeme vždy jen v pár kusech. Zachováváme jim originalitu a chceme podtrhnout vaši jedinečnost. Navíc vybíráme vzory, které jen tak nenajdete. U nás si můžete vždy zvolit délku a velikost každého výrobku. Každý výrobek u nás komplet celý šije jedna švadlena. S láskou a pečlivostí přímo do objednávky. Snažíme se ženy inspirovat, aby šaty a sukně nosily často a s radostí. Pro nás je to vášeň a naše poslání. Chcete opravdu něco jedinečného? Jsme tu pro vás. Šaty a sukně k nám patří, milé ženy.